Nesnášeli jste chemii? Troufám si tvrdit, že to dokážu změnit, říká můj dnešní host. Vystudovala chemii, je chemička a lektorka, která popularizuje chemii na YouTube a sociálních sítích. Tvrdí, že kdo studoval chemii, už se k alkoholu a cigaretám nepřiblíží. A odpovídá třeba na otázky, k čemu jsou Ečka, proč vás po ananasu štípe jazyk a tak dále. Jmenuje se Olga Ryparová, která si říká Olinium a je mým dnešním hostem v Osobnosti Plus. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Osobnost Plus. Pro ty, Olgo, kteří vás neznají, co to znamená Olinium? Je to název mého projektu a samozřejmě to má evokovat prvek. Proto ta chemie. Má to evokovat prvek, ale není to prvek. Není to prvek. Asi dlouho nebude. Možná toho bych se asi nedožila. Čili je to taková slovní hříčka, že vaše křestní jméno je spojeno s tou koncovkou evokující periodickou soustavu prvků. Přesně tak. Já jsem začal tou vaší větou, kterou máte i na webu, že pokud někdo nesnáší chemii, že si troufáte tvrdit, že to dokážete změnit. Kolik času byste u mě potřebovala k tomu, abyste mě naučila milovat chemii? Já myslím, že od času to není. Ono je to o té vaší motivaci. Takže ve chvíli, kdy se mnou musíte se učit chemii, což znamená, že máte třeba ve škole nějaké písemky, jde vám to a propadáte, tak jdete na YouTube a hledáte, kdo vám to vysvětlí, tak tam mám velkou šanci. A potom samozřejmě ti lidé, kteří prostě vědí, že by chtěli třeba jednou chemii dělat, dát jí šanci, tak s těmi se pracuje nejlíp. A jinak, jestli chcete zjistit sám, jestli chcete milovat, protože si nemyslím, že vy to budete v životě potřebovat, tak stačí sledovat moje sociální sítě, protože tam se snažím právě pracovat s lidmi, kteří přesně tohle dělat nebudou. Nebudou studovat, nebudou pracovat chemii, ale chtějí dát šanci. No, tak to já právě jsem si myslel, že mi řeknete, že chemii vlastně potřebuju, nebo tu znalost, že se mi může hodit jako v každodenním běžném životě. No, já vždycky říkám, že tohle přesně není pravda, protože těch znalostí a informací, které v dnešním světě máme, tak prostě není možné je pojmout. Proto já se to snažím představovat takovou formou, aby to samozřejmě nalákalo lidi a ukázalo, že to není tak zlý, ale neznamená to, že to všichni musíme umět. Jasně, chápu ten rozdíl v tom, když jsou tady studenti, žáci, kteří se připravují na nějaké přijímačky nebo potřebují doučování, tak těm se snažíte tu chemii podat jako nějakou srozumitelnou, citlivou formou. Je to tak? Je to tak. A já, když už nějaký ten pátek nejsem školou povinný a chemii jsem fakt neměl rád a fakt mě nebavila, tak co se mnou? Co s vámi? No, otázka je, chcete tomu dát šanci? Ne. Tak v tom případě vás... je to špatně. Tak není to špatně, ale znamená to, že s vámi nehnu. Ale... ten způsob, jaký používám já, jsou samozřejmě příběhy. Snažím se ukázat na strašně základních věcech, jakým způsobem vlastně ta chemie funguje. A vždycky se snažím to zakončit takovým aha momentem, protože když se vždycky něco z toho jenom malinkatého naučíte, tak si řeknete, ty jo, on to vlastně asi nebude tak těžké. A v tu chvíli vás zaháknu. Tak mě jste zahákla samozřejmě na svých sociálních sítích, jinak bychom si tady nepovídali, protože když jsem procházel váš Instagram nebo váš YouTube kanál nebo i vaše podcasty, tak mě zaujala ta témata a právě jsem si uvědomila, ta chemie je opravdu všude kolem nás. A jenom některé jako názvy vašich podcastů, které mě zaujaly, tak bych tady rád zmínil. A jestli třeba jako můžete udělat takový krátký trailer nebo mi vysvětlit, co vlastně je v té epizodě. Tak proč někdo nemůže jíst mléko a výrobky z něj? To je krásný příklad toho, co je takzvaná intolerance laktózy, protože když se nad tím zamyslíte, tak obrovské množství lidí je vlastně na dietě bez mléka. A dělají to hlavně z toho důvodu, že jim potom špatně. Což je zrovna zvláštní, v České republice my takových lidí moc nemáme, je to jenom populární dieta, ale třeba ve světě, například v Ázii nebo v Africe, žije až 98% lidí, kteří vlastně nemůžou v dospělosti nic z mléka jíst. No a právě ta intolerance laktózy je akorát o tom, že ten cukr, který se nachází, mléčný cukr, který je v mléku, tak jsou to řekněme takové dvě molekuly spojené jednou vazbou. Ano, už to je trošku odborné, ale představte si to, jako jste dva lidé, kteří se drží za ruce. A tak jste v mléku, ale jenom mikroskopicky. No a právě ve chvíli, kdy jste spojení za ruce, tak nikdo ve vašem těle, pokud jste intolerantní, tak to neumí ty ruce prostě pustit. Rozplést, děkuji. A ve chvíli, ale když jsme tady právě v České republice a naopak my většina z nás máme způsob, jak to v tom těle rozplést, tak nám vlastně cokoliv, jako pít mléko nebo jíst mléko nám nedělá špatně.
špatně. Ale právě ve chvíli, kdy připravíte například bezlaktózové mléko, což znamená, že mlékárně vám to rozpletou za vás, tak prakticky jíte tu stejnou věc, ale už je rozpletená a ta vám špatně neudělá. No ale je to tak, že člověk čím stárne, tím je jako méně tolerantní právě na rozkládání kravské laktózy? Může to tak být, záleží, jak moc jíte mléko během dospělosti. Pokud ho třeba vynecháte na několik let, je dost možný, že vaše tělo si na to odvykne a může se tak chovat. Ale není proto úplně genetický důvod, aby se tak stalo. Další název vašeho podcastu, až se přísně příště zakousnete do avokádového toastu tak a tři tečky. Tak co se stane? Víte, ono, avokádové toasty jsou hrozně populární, to snad můžeme, dokonce možná si to někde dělá i doma, ale často chodíme do kaváren a všichni víme, že avokádo, když ho rozkrajeme, tak po určité chvíli prostě zhnědne. A my to známe z našich krajin tím způsobem, že to známe třeba z jablka nebo z bramboru. Ono to ale není tak zajímavé, když řeknete avokádo a samozřejmě lidi to víc zajímá, ale principiálně je to o tom, že jakmile otevřete tu dužinu ovoce zeleniny, tak dochází k tomu, že jak vzdušný kyslík, tak slunce, tak aktivuje určité enzymy, což jsou látky, které právě mění chemicky ten povrch a z toho důvodu dochází k barevné změně. A to je celá věda. No ještě jeden podcast mě zaujal a já to neřeknu teda úplně tak, jak vy jste to nazvala. Proč po některých potravinách, a teď vy tam máte takové slovíčko, které teď ve vysílání Českého rozhlasu Plus úplně nechci říkat, ale tak řekněme, proč nám způsobuje třeba nadýmání. A nadýmání, to můžeme použít. To můžeme použít. Je to zase o tom našem mikrobiomu, to je další oblíbené slovo, které se hodně používá dneska úplně prakticky v každém článku o nějaké kosmetice, jídle a podobně. Máme totiž bakterie ve střevech, které vlastně mají občas taky hlad a potřebují něco jíst. A podle toho, co jíme i my, tak pokud jim pošleme právě některé látky třeba z luštěnin, které zrovna my úplně rozložit neumíme, ale ty naše bakterie to umí, tak to je to přesně, co nám způsobuje ty plyny a tedy to nadýmání. Vy říkáte, snažím se učit chemii tak, jak zaujala mě. Ukazuji v každodenním životě a s přesahem do výživy, tak si o ní můžeme udělat lepší představu, aby to nebylo uhlík, vodík pro pána, co to je. Nejsou ale tady ty faktické znalosti těch uhlíků a vodíků a molekul a vzorečků vlastně nezbytné pro to pochopení chemie? Samozřejmě, ale ono záleží, ke komu mluvíte. Kdybych vám začala tady povídat o tom, jaká je struktura některých těch molekul, včetně toho, ty, které způsobí nadýmání, tak si z toho moc neodnesete. Já vůbec nic. Ale to je v pořádku. Za mě je mnohem důležitější chápat princip a ve chvíli, kdy vás to třeba natkne, řeknete si, ty jo, já bych chtěl fakt jako chápat, jak je tohle možný, ale víc do toho molekulárního levelu, to znamená víc do toho mikroskopického, tak to už je to místo třeba na tom mém YouTube, kde se to naučíte. Ale první začínám trošku ze široka. Proč je podle vás, Olgo, chemie na školách tak nepopulární předmět? Osobně si myslím, že naštěstí ještě pořád na tom líp než matematika, ale je to většinou dáno tím učitelem. Ten přístup, který k tomu máme. Znám tolik úžasných učitelů, kteří vychovali generace chemiků, včetně mě, protože já bez své učitelky bych tady určitě dneska neseděla. A myslím si, že to je ten základ. To znamená to, jak umíte natchnout, ukázat tu provázanost, k čemu to vlastně je. Jasně, já se nekouknu tady do mé sklenice vody a budu přemýšlet nad těma molekulama a jak jsou propojené vodíkovými můstky. H2O, to bych ještě dal. Výborně, ale oni jsou tam potom ještě jonty a samozřejmě jsou propojené vodíkovými můstky, nějak se to chová a podobně. Já nad tím takhle nepřemýšlím, ale ono je to vlastně strašně fascinující a jsou lidé, kteří si vlastně užívají to pochopení. Já vím, že vy říkáte, že jako ta chemie bývá mnohdy jako pejorativní, že prostě často říkáme, já tam nechci žádnou chemii, nebo to je plné chemie, ale vy přesně popisujete, že ta chemie je ve všem, i ve vodě, i v našem těle, tak je to tak, že vlastně tu chemii nechápem to, že my jsme vlastně chemické sloučeniny, můžu to říct? Jsme jako lidi chemické sloučeniny? Samozřejmě, že jsme. Teďka, když jsem se asi, mám asi rychlejší dech, protože jsem nervózní, tak vlastně každé ty dvě vteřiny, které se nadechuji, tak samozřejmě vdechuji obrovské množství chemie. Ale teď se bavíme jenom o tom kyslíku, o tom dusíku, o tom oxidu uhličitém. A to jsou vlastně molekuly a ty interakce, které mají s námi, ona je to vlastně celá chemie. Ale jak víte, že ten život funguje, ne každý je racionální a vždycky dáme na ty emoce. Takže proto ve chvíli, kdy někdo říká, já tam nechci tu chemii, ale ty víš, jak to myslím, že tam nechci tu chemii. No, jako vím, jak to myslíte, ale ve skutečnosti tu chemii máme všude kolem nás. Takže já spíš se snažím šířit o světu a ty emoce se snažím trošku odstraňovat. Je ta
školská nebo školní chemie svázána nějakýma osnovama, učebnicema, prostě tím, jak se o tom učí léta nebo desítky let? Samozřejmě ovlivňuje nás to, jaké existují středoškolské učebnice. A vím, že už nemáme osnovy, ale rámcové vzdělávací ano, programy. Ano, je to tak, je to tak, ale to nevadí. Ono to ve skutečnosti se velmi často takhle vysvětluje, protože máme tu představu. Ale abyste věděl, tak skutečně české školství, jakože je obrovská svoboda v tom, jak to ten učitel může učit. Samozřejmě máme ty středoškolské učebnice, je to hodně ovlivněné, ale právě jak vím, jak někteří učitelé učí, tak si myslím, že to vlastně vůbec není špatný, ale vždycky je to o tom jedinci, který musí chtít a chce nadchnout ty děti, uvědomuje si, že ne každý z nich bude chemik, ale chce jim dodat vlastně, řekněme, takovou motivaci k tomu a ukázat jim, že ta věda je fakt krásná. Kdybyste měla tu moc, co byste změnila na výuce chemie na školách? Já to dělám. Já neměním na školách, já vlastně mám ten přístup jiný. Já se snažím online nahrávat výuková videa, aby ti, co vlastně třeba ve škole jim to nesedí, ale zjistí, že bych jim třeba mohla vyhovovat já, tak se na to koukají na tom YouTube. To znamená, že já si nemyslím, že je potřeba ze základu měnit nějak školství, protože ono, já znám tolik schopných učitelů, který se snaží a fakt jako dělají úžasnou práci a já vlastně akorát jsem tady pro ty, kteří třeba tu možnost nemají a takového mentora nebo učitele nemají. Olga Ryparová, která si říká Olinium, je mým dnešním hostem. Olgo, když jste mluvila o tom nadchnutí se pro chemii, je to tak, že vlastně nejsnadněji to jde přes nějaké experimenty, pokusy, když něco vybuchuje, barví se, vylézá z nějakých baněk, když buňky vylézají z baněk. Ale z buněk taky může něco vylízat chemického. Jo? Ano, ano. Kdyby vás to zajímalo, ono stačí, když si vezmete droždí, dáte si ho do, prostě nachystáte si kvásek prakticky a teďka do toho dáte kousek, co byste tam mohl dát, třeba jablka, citrónu nebo čehokoliv a najednou vám to začne bublat. A on ten důvod je takový, že ty kvasinky zpracovávají peroxid vodíku, který produkuje to ovoce. Produkuje to ovoce a tím pádem vlastně se uvolňuje kyslík, který probublává. Takže ono, my to můžeme z těch buněk taky vidět. No je to tak, že tady tyhle vlastně pokusy jsou vizuálně efektní a že třeba Instagram, který je hodně vizuální a vy na Instagramu jste jako Olinium chemistry, takže vlastně na to slyší, že to funguje? No a vidíte a přesně tohle si všichni myslí, že je chemie a já si to taky myslím, ale já to nedělám. To znamená, je pravda, že Písmenka. Ano, já používám písmenka, protože mě hrozně baví vysvětlovat ty principy. To neznamená, že nejsem schopná dělat pokusy, ale není to úplně ta moje nejzábavnější část. Přesto si myslím, že pokusy jsou naprosto skvělý způsob, jak můžete někoho nadchnout. Když to umíte ještě k tomu výborně použít, takže jenom je výbuch a odcházím. Ale naopak je výbuch, jak to funguje. To by mě zajímalo, vlastně v čem to je, že některé látky takhle můžou vybuchovat a jiné ne. A vlastně probudit ten zájem, vlastně pochopit ten princip. Takže pokusy jsou výborný způsob, jak někoho nadchnout. A samozřejmě mnoho učitelů to dělá, a když to dělají, je to jenom dobře. Já jsem četl, že ten velmi populární příspěvek na Instagramu byl právě ten třeba s tím ananasem, proč po ananasu štípe jazyk, že na to odpovídáte v rozhovorech. Ale mě vlastně zajímá, jestli vás tady ty jako trochu bizarní, nebo to není asi bizarní, ale jako netypické nebo takové jako zajímavé otázky, odpovědi, jestli to vás baví, jestli je to zas ten směr k té popularizaci, že přes otázky tohle typu se dá ta chemie dobře ukazovat. Určitě ano, protože to je způsob, i proč jsem se zamilovala do chemie já, protože mě samozřejmě baví i ten přesah, že jo, biologie, fyzika a všechno dohromady. Všechno se vším souvisí, jsou to vědy přírodní. A vlastně já mám obrovskou zálibu ve čtení popularizačních knih, a to i historických. A já jsem byla fascinována, jakým způsobem to někdo dokáže právě vysvětlit to, co vlastně jednoduše vlastníma očima neuvidíte. Musíte na to mít třeba kolikrát nějaké zobrazovací metody, jako nějaké elektronové mikroskopy. Najednou vy na základě toho pokusu, a nebo jenom vysvětlení slovního, pochopíte, jak to v tom funguje. Za mě to úplně úžasné. Jaká v chemii jako celkové je otázka, na kterou ještě my jako lidstvo nebo vy jako vědci neznáte odpověď a chtěla byste ji znát? Jej, takových věcí je. Když nad tím přemýšlím, tak je tady milion věcí, jako proč třeba
nejsme schopni najít způsob, jak dostat oxid uhličitý ze vzduchu, když ho tam umíme produkovat, ale jak ho neumíme vytáhnout. Pokud na to někdo přijde, já vždycky svým studentům říkám, no, tak tohle ještě nevíme, ale to čeká přesně na vás, protože předpokládám, že v této generaci to zvládnete objevit a možná vy zrovna dostanete Nobelovu cenu. Já jim vždycky ze srandy říkám, ať si píšou seznam věcí, které jako věda ještě nevíme, ale že mají dost velkou šanci to v tomhle vlastně století objevit. Takže k čemu by to bylo? K čemu by to bylo objevit, jak vytáhnout oxid uhličitý ze vzduchu? No, samozřejmě bychom tím zpomalili oteplování nebo vlastně vůbec zvrátili, protože oxid uhličitý způsobuje skleníkový efekt a samozřejmě čím více ho tam máme, tak tím tepleji, nebo pardon, tím, ano, samozřejmě primárně tepleji, ale ve výsledku nám to tady mění trošku klima, že ano. Takže tak doufám, že některý z vašich studentů na to přijde a dostane tu Nobelovku a vy se pak k němu budete hrdě hlásit. No, to už tady nebudu. To tady budete. Olga Riparová alias Olinium je mým dnešním hostem. Posloucháte Osobnost Plus. Atraktivní hosté s vlastním názorem a moderátor Michal Rosypal. K jejich rozhovoru se můžete vrátit také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Hlídáte si Ečka v potravinách? Ano. Ano, ale, je tam velké ale. Ečka jsou totiž vždycky, já jsem natrefila několikrát a to je vlastně úžasné, protože se bavím třeba s lidmi, kteří o chemii opravdu nic neví a častokrát se mě na takové otázky ptají, co to vlastně to Ečko je. A já jsem vlastně narazila na to, že někteří si myslí, že třeba pod mikroskopem skutečně vypadají jako E, jako že byste viděl tvar. Ale Ečko znamená, že je to akorát označení a za ním číslo. A ono se to udělalo z toho důvodu, že hrozně moc látek má prostě dlouhé chemické názvy. Třeba samotná kyselina askorbová, vitamin C, je docela, máte dvojslovný název. A teďka, když to musíte psát na obal potraviny, tak byste měli prostě příliš dlouhý popis, ani by to tam možná nevlezlo na některé menší potraviny. A skutečně vitamin C je také Ečko. Ečka jsou totiž přidané látky, které se přidávají z důvodu třeba konzervace nebo zlepšení vlastností do potravin, ale v tak malinkatých množstvích, že proto mají právo se označovat E. To znamená třeba, když třeba barvíte karamelem nějakou potravinu, aby byla hnědší, to znamená třeba nějaké třeba pečivo častokrát, aby to vypadalo jako, že to celozrné, není to celozrné, je to tmavé pečivo pouze, tak to se barví karamelem, což je vlastně převařený cukr. A to je také Ečko, ale ve chvíli, kdy karamel kupujete jako třeba v nějaké lahvi, kterého já nevím, třeba 200 gramů, tak to jako Ečko už neoznačujete. Čili Ečka jsou vlastně ve velmi malých množstvích přidaných potravinách, jsou velmi, velmi, velmi prostě studované a většina z Eček skutečně by se lidé až divili, jak jsou to většinou normální věci, jako třeba chlorofil, zelené barvivo, nebo z červené řepy barvivo. Ale samozřejmě jsou tady některá Ečka, na které si dávám pozor, není jich mnoho, ale jsou to třeba dusitany, které se přidávají do uzeného, které vlastně ani pomalu kvůli tomu nejím. Takže vlastně jsou některá Ečka, ale řekla bych, že já třeba mám v hledáčku, já nevím, třeba 1%, 99% je to úplně v pohodě. Čili uzenou šunku si nedáte? Nemám to ráda. Právě z toho důvodu, že ty dusitany skutečně i přitom, když třeba ještě tepelně upravujete dusitany, tak oni se přemění na karcinogenní látky a samozřejmě mají takzvaný kumulativní efekt, to znamená, čím více toho jíte, tím větší pravděpodobnost třeba mutací způsobují v těch buňkách, které máme. A tedy můžete teoreticky samozřejmě mít větší pravděpodobnost vzniku rakoviny nebo nějakého nádorového bujení jiného. Takže uzené věci fakt nemám ráda. Dobře, a ještě když zůstanu u těch Eček a řekla jste, že to může být jako přírodní barvivo, prostě karamel nebo z červené řepy. Jasně, rozumím tomu, že ty potraviny jsou upravovány, aby dobře vypadaly nebo aby měly další trvanlivost. Ano. Ale i tak, není ten princip vlastně jako šílený, že použiju nějakou takovou to reakci, abych jako prodlužoval trvanlivost potraviny? A není to naopak úžasný? My vlastně máme obrovskou šanci. Samozřejmě, obrovsky to šetří, protože vemte si, že když některé, třeba ten vitamin C. Vitamin C je antioxidant, což znamená, že on chrání například proti právě chemickým změnám, jako je třeba, no právě oxidace znamená, že se to znehodnotí. Většinou, když máte třeba zoxidované máslo, tak to jako vidí, že to prostě už tak jako zapáchá třeba, nebo není to, nebo žluklý tuk. Ano, přesně, pardon, ano, žluklý tuk. Žluklé tuky, žluklé máslo. Tak to je věc, kterou už jako nebudete jíst. No, tam se samozřejmě zrovna do toho se nepřidávají, ale jsou jiné potraviny, které vlastně mají velmi podobnou chemickou reakci, do kterých se ale vitamin C může přidat. A on
prodlouží trvanlivost té potraviny, takže se nevyhodí, můžete to jíst. A opravdu to není něco, vitamin C vám fakt neublíží. Jo, to znamená, je to vitamin, že jo, pro nás. Takže z toho důvodu jsou situace, kdy to naprosto dává smysl a naopak to šetří. No a kdyby toho vitamínu bylo hodně, tak můžu mít hypervitaminózu, ne? To si zase pamatuju. To je super, je to pravda. Hypervitaminóza nastává, pokud se předávkujete některým vitamínem, ale jenom abyste věděla, tak vlastně určitě, jestli si pamatujete ze školy, že jsou vitamíny rozpustené ve vodě a v tucích. Tak tam už jsem nedošel. Nevadí, ale na to je taková zkratka. Vlastně to taky nemůžu říct v českém rozhlasu, ale vitamíny rozpustné v tucích jsou ADEK. A vlastně ADEK. A někdo říká DEKA, takže DEKA, to dobře, je jednodušší. A vlastně z těch opravdu může hrozit hypervitaminóza. A ten důvod je strašně logický. A teď ta krásná, já vám dám krásnou krátkou 10-vteřinovou hodinu chemie. Uvědomte si, že vlastně vaše tělo, pokud se do něho dostane něco, co nepotřebuje nebo je v nadbytku, tak se ho snažíte vyloučit. No ve chvíli, kdy je něco rozpustné ve vodě, tak to vypotíte anebo vyčůráte. To znamená, když sníte moc vitamínu C, který je rozpustný ve vodě, tak vlastně ho dostanete ven z těla. Ale když sníte hodně ADEK, což je v tucích, tak to nějakým způsobem ze svého těla nedostanete a tam právě hrozí ta hypervitaminóza. Takže a ty tuky se ukládají. Ano, ty tuky, ano. Jak asi tušíte, že lidé se třeba hodněkrát snaží třeba zhubnout a opravdu to nejde tím, že to vypotíte, no. Vy taky říkáte, že kdo studoval chemii, už se k alkoholu a cigaretám nepřiblíží. Tak to jsou opravdu takové strašáky, že si nedáte někdy ani skleničku? Přiznám se, že takhle to neříkám já, ono se to stalo. A tenhle ten výraz nebo tahle ta věta není z mých úst. Ona totiž takhle pojmenovali jeden můj článek s mým rozhovorem, který visí na internetu a samozřejmě to způsobilo velký poprask, jak prostě všichni chemici samozřejmě pijou. Já jsem tedy abstinent, ale ono skutečně, my víme, že alkohol, přestože v našich končinách se to bere jako normální věc dát si pivo, víno, tak on je neurotoxický, je to karcinogen první třídy a přestože to lidem budete říkat, tak že to dělá každý, nikomu se nic nestane. No jo, ale potom pracujete jako já, nebo jste v kontaktu s těmi lékaři, kteří pracují, jsou adiktologové a podobně a vidíte, že skutečně to je pravda. Takže já teda studentům vysvětluji ten mechanismus. Já jim neříkám, aby nepili, i když oni vědí, já jim to vždycky říkám, musíte si dát pozor, tady mám jako emoce, protože skutečně jsem velmi proti těmhle návykovým látkám, jako je alkohol a kouření. Tak já jim potom vysvětluji mechanismus, jak už to funguje na té bázi, řekněme v tom metabolismu, na té úrovni molekul v buňkách a jenom aby si udělali obrázek skutečně, jak to funguje. Takže ano, je pravda, že jsem hodně proti tomuto, ale nebylo to z mých úst úplně takto, takže nikdy bych to takhle veřejně neřekla a nikomu bych nezakazovala, co má nebo nemá dělat. Jasně, a tak mi prosím klidně vysvětlete, jako co jedna dávka alkoholu s mými buňkami v těle udělá. Záleží, jak pravidelně. Pokud si každý den dáte, tak ten problém je právě v té pravidelnosti. Ona vlastně neexistuje žádná, řekněme, zdravá dávka alkoholu. To jsou vždycky, samozřejmě někdo se bude ohánět některými výzkumy, ale ono už jenom ta věc, umět rozlišit i to, že i mezi vědci jsou lidé, kteří neumí dobře napsat nebo udělat jakoby výzkum a potom z toho udělat nějaké závěry, které vlastně nevyplývají z toho vůbec a lidé se toho chytnou jenom toho závěru, aniž by chápali ten princip. Tak co s námi dělá sklenička alkoholu? Tak, když to dostanete do těla, tak samozřejmě ono se to, většina látek, vždycky cokoliv sníte nebo nějak vdechnete a tak dále, jde většinou přes játra. A játra jsou takovou chemickou stanicí, která ale je fakt důležitá z toho důvodu, že ona provádí tu takzvanou detoxikaci. To znamená, ona zkontroluje prakticky skoro každou molekulu, která projde vaším tělem a rozhodne se, tu znám, tu si vezmu. Tu neznám, musím se jí zbavit a nějakým způsobem se jí snaží prostě rozložit. Alkohol je pro nás cizí molekula, takže ona ví, aha, to sem nepatří do těla, musím se toho zbavit. Takže ona provede chemickou reakci, která jí přemění na něco jiného a následně na něco dalšího, aby jsme to vyloučili. Protože v našem on fakt játra fungují tímhle způsobem a snaží se to prostě separovat. No ale vlastně ve chvíli, kdy to děláte chemicky, tak ta reakce je trošku náročnější. Tvoří, řekněme, reaktivní radikály, které vám ale začnou vlastně ničit vaše buňky. A když vlastně tohleto budete dělat pravidelně, ta játra se nestíhají obnovovat a chránit se sami proti tomu, protože oni mají takové, řekněme, bojovníky, kteří se snaží bojovat proti těm radikálům, ale prostě když to budete dělat každý den, oni to nestihnou doplňovat. Takže vlastně v tu chvíli se vám začne ta cirhóza jater, začne se vám to tamto. A navíc po cestě ještě mozek, ale
Vy jste úplně příště. Užila při tom vysvětlování, je vidět to vaše mentorování a lektorování, že je prostě ve vás. Tady jde spíš vidět i ta emoce, jak jsem hrozně proti tomu. Je to hrozný. Tak další věc a doufám, že to zase jako nezestručním až příliš, ale dočetl jsem se, že díky vašim znalostem chemie se pečlivě natíráte opalovacím krémem na sluníčku, abyste se chránila proti UV záření. Já se spíš snažím před sluníčkem hodně schovávat, ale pokud to nejde, tak se opravdu velmi, velmi dobře mažu. Ono... Čili sluníčko je nebezpečné, vitamin D, teď bude jaro, doufejme. Řekněme, že v určité množství je samozřejmě důležité a v našich podmínkách zvláště vitamínu D máme skutečně nedostatek, ale všeho moc škodí. A velmi zjednodušeně řečeno, víte, že vlastně sluneční záření je záření. Ono obsahuje různé typy záření podle nějaké vlnové délky. To znamená, že se tam vyskytuje třeba i UV záření. A to má tak velkou energii, že jakoukoliv věc, kterou potká, ve smyslu opravdu jako až do mikroskopického, on je schopen právě rozštěpovat ty vazby, to znamená ty spletené ruce. A problémem je to, že když vám to dopadne na kůži, tak vlastně ty povrchové buňky jsou tady od toho, že oni jsou první takovou tou bariérou, takovou zdí toho vašeho hradu, což je vaše tělo. A oni vlastně, jak na to dopadá to UV záření, tak oni to UV záření rozbíjí vlastně ty jednotlivé vazby, rozplétá to. A vlastně ve chvíli, jestli si vzpomenete, když jste byl někdy spálený, takové to, jak se vám potom loupe ta kůže, máte úplně červenou kůži. Tak to je prosím sebevražda všech těch kožních buněk, které vlastně zachránily vaše tělo, ale museli kvůli tomu zemřít, protože vlastně jste zničili ten povrch. A čím více se spálíte do hloubky, protože vlastně čím více energie pustíte na ty buňky, tak tím více do hloubky se to dostane. Tak z toho důvodu tam právě hrozí zase ty mutace, protože mutace je akorát to, že se vám rozštěpí ty vazby a tělo to nespraví. Máme poslední půl minutu. Tak mi prosím řekněte, vy jste popularizátorka chemie, ale nechybí vám takový ten klasický chemický výzkum laboratoři v plášti? Občas ano. Mám takovou asi představu. Myslela jsem si, že to zvládnu. Myslela jsem si, že zvládnu být stále ve vědě a vlastně zároveň do toho učit. Ale uvědomila jsem si, že asi můj talent leží v tom, když budu učit chemii. A to ty talentované lidi, kteří naopak jsou skvělí v laboratoři, tak budou tvořit budou pracovat na těch výzkumech, budou dělat ty výsledky a získávat třeba ty Nobelovy ceny. A já o tom velmi ráda budu mluvit a budu to šířit do světa. Tak ať se vám v tom daří, ať takových studentů máte co nejvíc. Olga Ryparová alias Olinium byla mým dnešním hostem v Osobnosti Plus. Děkuji za rozhovor. Děkuji.